Honzo, uděláme díl o sexu ve městě. Lidem se to líbilo. Chtějí to. Psali si o to. Prostě je musíme vyhovět. Přesně o to lidi píšou. Jo. Můžu udělat díl o dobývání Vídně? Ne. <laughs> Časopis Reflex uvádí podcast o historii sexu. Hodina děje pichu. Já vás srdečně všechny zdravím a vítám u speciálního dílu. <laughs> Jak zář, úplně. U speciálního dílu, který bude speciální tím, že bude celý o sexu. A to konkrétně o sexu ve městě. A já. sex na vesnici. A já tady uh, musím přivítat i mého kolegu uh, Honzu Studničku. Honzo, ahoj, jsem a ráda, ahoj, že jsi dneska ahoj, přišel. A ahoj, vítejte, u hodiny dějepichu. Uh, řekni smyslně. Sex ve městě. Sex ve městě. Dobře. Tak, uh, ještě než začneme, uh, my bychom rádi poděkovali všem, kteří s námi byli 2. listopadu mm -hmm. na našem prvním živém vystoupení v Café. Společně s kolegy z Přepište dějiny, crossover. A bylo to za nás naprosto fenomenální. Bylo to skvělý. Já jsem se zlil, bylo to f... <laughs> a jsem tam byl až do konce. Akorát jsem musel čůrat. Bylo to super. Bylo to skvělé. My děkujeme za fotky a uh, těšíme se 27. Uh, 27. listopadu máme vyprodáno, ale bude záznam potom. Takže. A. V tuhle chvíli již, protože je pondělí, Terezo, uh, tak už máme venku lednové termíny. Tak už máme venku lednové termíny, takže kupujte. A že v lednu budou dvě prezidentské show uh, před prvním a před druhým kolem. <kly> Bude to velký. A abychom citovali uh, téma dnešního dílu, sex ve městě, prezident musí být co, Terezo? Uh, prezident musí být šukatelný. Je to tak. Je to tak. Takže eh, budeme určitě hodnotit kandidáty i podle tohohle kritéria. Samozřejmě. Je to důležitý. <laughs> <Je to pro laughs> I když jakoby teď u posledních dvou voleb se to asi moc neřešilo. <laughs> <laughs> Hilšer se dostal docela daleko. No, ale... Ne? Jako jo. Jo. To jo, ale kdo to vyhrál? Yes, to... jo. Hm. No. Hm, hm, hm. Nicméně, pojďme teda na to. Jsi připravený? Mhm. Mm Uh, sex ve městě si ne, neviděl, mm -mm. neviděl. Viděl jsem kdysi na chalupě třeba posledních 30 minut prvního filmu. Tak to je úplně zbytečný. Mm -hmm. Dobře, um, jak jsme se vlastně k tomu dostali, byl můj jako menší emoční výlev v díle u Jamesy Bondovi random prostě. A, a já jsem na to zapomněla, jako na všechny traumata se snažím zapomenout. A vy jste mi to připomněli a já vám děkuju za ty ohlasy. Všechny připomínáte moje traumata. Všechny připomínáte moje traumata a jdeme teda, jdeme teda na to. No mě, mě, mě vlastně fascinuje, že jsi vydělala na svém meltdownu jakoby. Hmm. Káně by mohl závidět, protože ten má úplně opačný problém. Já jsem Káně vlastně já hlásám pravdu. Slyšte. Svojí pravdu. Pojďme si říct, co sex ve městě je, i když já teda předpokládám, že na to koukají primárně lidi, kteří to milují jako já, ale pro lidi jako je Honza. Sex ve městě je americký televizní seriál z produkce HBO. Chtěl jsi něco říct? Já jsem, když na začátku říkal Tereza, budeme se bavit o showrunnerovi nebo té spisovatelce, která psala předlohu no, a ona, ne, tak bys to udělal ty. Jo. Um, takže se nedozvíte nic o tom seriálu dneska, jako, jako o tom seriálu v podstatě. A jak jsme říkali, tohle je díl pro lidi, kteří nečekají v kyně na titulky. Což jsem se dozvěděl, že moje přítelkyně jsem se tuhle dozvěděl, a, ale překonala mě to snad. Výborně, to jsem velmi ráda. Uh, nicméně začal se vysílat v roce 1998 a skončil v roce 2003 šestou sérií, která mm -hmm. byla rozdělena na A a B. Potom následovaly dva filmy, no. o jednom si vlastně a, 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 jednou jsem část věděl. a, uh, a teď, teď se jede. Uh, teď vlastně jede pokračování, kde ale už jsou jenom tři hlavní představitelky. Mm -hmm. A uh, to já neuznávám. <laughs> uh, nicméně, děje se odehrává v New Yorku. Hlavní postavy uh, máme tady i na obrazovce. No, no. Uh, Kerry Brečo je no, no. hlavní představitelka. U, ukáže. Koník u, u, Sicht, ukáže uh, vím. Výborně. Sarah Jessica Přesně mm -hmm. tak. A, a potom její tři kamarádky. Ano. Máme tady Mirandu, Samantu a uh -huh. na konci Charlotte. A um, jsou, můžeme říct, úspěšný v tom, uh -huh. co dělají. Uh, je jim všem kolem 30, respektive přes 30. Samanta je z nich nejstarší. A um, ač každá z nich jakoby, má jiný priority nebo i třeba preference, tak uh, můžeme jakoby, říct, že chtějí vlastně to samé. A to je... Sex ve městě. Je to vlastně, je to vlastně uh, láska, Honzo. A ta, je to láska. A, ta, to a uh, co se týče toho, tak uh, ten seriál je vlastně postavený na tom, že společně sdílejí uh, svoje uh, strasti ohledně sexu. a Je právě to vždycky dámovaný tím, že si povídají o tom, přesně co příšerního zažili, přesně, jasně. Um, já jsem to pojala tak, vzhledem k tomu, že jsi to neviděl, ano. že si projdeme každou uh, tu postavu zvlášť okay. a já jsem z toho vypíchla uh, vlastně ty problémy, který tam uh, ta daná postava řeší jakoby nejvíc Je. a to si třeba rozebereme do, naš, do nějakých našich osobních um, mm -hmm. trauma. <laughs> jo, že... Uh si vzpomenu, jak já jsem chtěla být úspěšná právnička v 90. letech. Jo, a, jo, jo, jo. Tak jo. Dobře, začneme s Samantou, okay. protože jsem slibovala hodně sexu, tak určitě začneme Samantou, která sex opravdu má velmi ráda. A, ano. A užívá si ho. To je, to je ta žena, kterou chtějí všechny být, když se dělají kvíz, která postava jste ze sexu ve městě? Uh, jakoby jo, no. Jo. Jakoby určitě jo. Uh, Určitě si pamatujete na díl, kdy se nám Samantha zamilovala a měla vztah, což Je, u ní není úplně... Ještě mi řekni, Terezo, ano. ještě do toho takhle skáču. Ale jak Od já, toho dneska, jak já dneska zastávám jako tvoj, víš, tvoji roli. Pojďme se stavit český sex ve městě teď. Oh, kdo, kdo bude hrát Samantu? Tak to většinou říkám já, tak povídejte. Dobře. Uh, jak se jmenovala ta paní, co hrála v Pupendu? E, nemyslím Holubovou, ale manželku toho. E, mm -hmm. jak, jak ona se jmenuje? Nevím. Ale, ale víš, jak ale je bym... tam nahá v té scéně, kdy hřve na bolka polívku. Mm -hmm. Tak tu bych dala jako Samantu. Já jsem měl na mysli mladší Vilmu Cibulkovou. A není to ona? Je to to není ona, ne? Je to ona. Je to ona. Mm. V tom případě jsme Ma, na prosté jsme napojený, schodě. Ano, ano. Výborně. Tak jo. A, takže, abych se vrátila k tomu, Samantha tam má vztah, nebo ano. vlastně uh, má tam vztahu teda víc, ale uh, tenhle ten uh, byl hodně smutný, protože se zamilovala do pána, který měl opravdu, opravdu malý penis. Což je problém, obecně myslíš nebo pro Samantu? Obecně. Akorát to prostě to dali Samantě, aby to jako opravdu hodně aby, prožívala. Aby, aby jak, hodně prožívala. jak velký jak to je to problém. No. A v podstatě ty díly se odehrály to, že ona i ukazuje věci, které jsou opravdu malý jako jeho penis. Takže prostě. takovou spárku třeba. <laughs> Chodí po městě něco a ukazuje ty, na, ty, na ty drobné věci, na ty detaily a ukazuje, jak to. No nicméně, ještě u, u té malé velikosti zůstaneme, protože no. se ji snaží uhnat pán, který je opravdu malý s sám ten pán. Sám ten pán. A, ale není to ta samá postava. Není to ta samá postava, je to jiná no. postava, která je malá v něčem jiném. Je, uh, duchem. Uh, je. No. <laughs> já si totiž... Um, já si nemyslím, že je tam jako přímá uměra mm -hmm. u mezi jaksi velikostí muže a velikostí jeho penisu, ale myslím, že třeba jako je šakounil, prostě bude mít jako... Jasně, ale šakoun, to bude mít hlavně primárně. Že tam, je, že tam hrajou roli i jiné faktory ještě. Je, je basketbalista. Ano. Tak říct takhle. Uh, uh, no, ona se v podstatě jako nechá uhnat tímto malým člověkem, nicméně potom, když vidí, že jeho sako je vlastně z dětské konfekce, tak hmm. se rozhodne, že tohle to opravdu ne. Další, co mě teda jako zajímá, tvůj názor na to, no. je hnusná sperma. To řeší Samanta, že má jakoby milence, který má opravdu opravdu hnusný sperma. Opravdu, ale hnusný. Hmm. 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 A tebe zajímá můj názor na co přesně? si jako... <laughs> No, jenom jako, jak se vlastně říká to, že když uh, před uh, tím, než máš dát někomu svoje sperma, třeba dva ananasy nebo něco takového. Někomu, někomu dát svoje sperma. Od srdce do krabičky od, s mašličkou. <laughs> tak, uh, že máš uh, vlastně snížit dva ananasy a potom to bude jako uh, úplně No to je výborný. Bullshit, no. Ale zase, když jakoby někomu dáš svoje sperma a přitom předtím si dáš prostě 6 piv, 4 panáky a vykouříš prostě krabičku červených jako máček, tak to je ten, už jako se ne vždycky no. propíše, ale tohle, mm. no protože no. prostě sklenička nenosího čusu, jako nenarovná to, že jste mm. jako by letos vykouřili 50 krabiček. Jako no. mm. Um, mm. Tak, uh, já... Sperma je prostě hnusný sam, samo o sobě. Uh, to... Jako někde se to dá. Ale příjemný to není, že ne? Jako... No jako... Není to něco, co bych potřebovala každý Na dort, jako. Já, jo, no já jsem chtěla říct každý den, ale na dort určitě ne. No. Jedině na ten. Mě napadlo na, na, na slaný dort, jak se dělají ty, ty aspikový. <laughs> Tam jako takovou. Já bych ho strašně chtěla. by bez toho spermatu, ale chtěla bych strašně ten aspikový dort s tou šunkou a, a s těma salá, mama. A, mm, tou vokurčičkou, jakoby mm, v tom. Hmm, mm. hmm. Podepisuješ se pod to? Uh, že, že by každý muž měl ochutnat sperma než nutí, jakoby holkou, ať to... Já jako dokážu žít jako s někým, kdo třeba v nějaký raný pubertě svoje sperma ochutnal ale asi bych nedokázala žít s někým, kdo ho... Pědeně. Uh, no nebo ho ochutnal jako jinak tím, že prostě si fréra vzal jinýho fr Jako svoje sperma. Musí, jako, když to už to, to, by měl aha, ochutnat, tak svoje to, to, to sperma, To je nemusí. normální, ale pít no. je nechutný. Jak, mm -hmm, mm -hmm. <laughs> mm. <laughs> Takže já bych teda nechodila nikdy s týpkem, co měl před tebou jako fréra. Já na bisexualitu u mužů nevěřím. <laughs> Jakoby jestli prostě jste jednou jako spali s frérem, tak jste... Uh, podle mě uh, vliv patriarchátu. Tak byli jste jaksi. tu vždycky. Jakože, Jak, jako ale uhlek jakoby. Jo, uholek je to úplně zajímavé. Uh, útlak patriarchátu. No nicméně, mm -hmm. když budeme pokračovat, tak Samanta uh, má ráda i mladší muže. Ano. A oni mají rádi jí, protože je hot, vypadá mm -hmm. výborně, má ráda sex a tak dále. A vlastně na konci uh, je vlastně s filmovou hvězdou. Uh, on se jmenoval Jared a teď se jmenuje Smith, se mu říká. Je to Smith. A je to prostě mladý, krásný kluk. Um, a, líbí se mi právě to, že, že jako ženská, který je kolem 40, je prostě um, jako může spát prostě s 20 letýma frajerama. Jako. A oni chtějí spát s ní. A to je jako by její happy end na konci toho seriálu. V Jsem jako způsobem by... ano. Jo. jo že jo. ona prostě jasně... Tak to je pěkný. <laughs> Takže uh, já jsem. Um, já Měl jsem, jsi někdy starší ženu? No, právě já jsem chtěl zmínit, že já jsem vždycky chtěl uh, ten jakoby Cougar experience. a Že na starém se, kole. A uh, se nejlíp učí jezdit a na stará to dolů, jasně. Hoří. Uh, a to jsou všechny, které znám tady. Je ale nikdy ale se mi jaksi nepoštěstilo. <laughs> mm, mm. Uh, Spal jsem se starší ženou, když mi bylo 16, Měno bylo jí jako by třeba 22, což bylo mm. fucking awesome, <laughs> ale... Tak já jsem měla taky mladší muže, ale bylo to, že mi třeba bylo 25, bylo 21. Mm, mm, ale to mm. vlastně znamená, že mi bylo 15, takže... <laughs> An, ano. <laughs> Nám je prostě v hlavě vždycky. Mm. <laughs> a, no, a a takže to je, to je ono, řeší uh, malý muže, uh, malý péra. To jsou... To jsou jakoby ty, ty, ty strasti tady toho. Jinak mm -hmm. se myslím, že si tam užívá té nezávislosti a že je Samantha z mýho pohledu vlastně něco jako úspěšnej, dobře vypadající, nezávisle jako chlap v New Yorku v tomhle. Jako mm -hmm. Takhle ona se chová, dá se to jakoby říct, v té době, jako kdy se to točilo. Takže tak. má, má ona jako nezávislá, úspěšná žena? Uh, tady tu jakoby lesbo experience má uh, má jednu chvíli s nějakou umělkyní, myslím si, že to byla Malířka nebo nebo něco takového. Uh, Marie se jmenovala, myslím, že to byla Kubánka, nebo něco takového. A uh, uh, tak s ní chvíli jakoby měla ano. tenhle ten jako velmi vášnivý intimní uh, vztah. A byl to opravdu vztah, ale nakonec prostě zjistila, že jí že jí chybí péro, takže Jo, já, jsem, já, jsem, já jsem o tom chtěl mluvit, protože uh, se vynařila teď ta zpráva o tom, že my z Bolívie a my z Brazílie, nebo ně, něco tak, jo. že uh, holky jsou spolu a vzali se. A strašně se mi líbí, že vždycky ty titulky jsou stylem jako pánové. Máte smůlu. Dvě mys v Kolumbii a Bolívi <laughs> jsou lesby. Hmm. <laughs> Takže jardos přelouče smolík. <laughs> Což vždycky Byl když... jsi opravdu blízko, ale od televize. Vždycky <laughs> se rozjede nějaká celebrita a super CZ píše, Pánové, tohle sexy tělíčko je volné. Víš, že až narazíš na diskotéce na Scarlett Johansson, mm -hmm. tak uh, to můžeš, můžeš určitě to zkusit. Zkusit rozhodně. Mm -hmm. My se teda budeme pře uh, přesouvat na další postavu a to je Charlotte. Mm -hmm. Za mě osobně je uh, mi ta osoba uh, není mi úplně sympatická. Vadí mi méně než než Carrie, ale k tomu se samozřejmě dostaneme. E, nicméně Charlotte je hodně jako tradiční, e, je hodně konzervativní, je to prostě e, žena, která se chce dobře vdát, mít rodinu a tak dále. Bílej plot a prostě. Přesně mm -hmm. tak, přesně tak. E, no, k tomu si dojdeme všichni nakonec. A ona se ale teda chce tak na sílu jako by vdát, že se opravdu vdá, ale zapomene se s tím pánem před tou svatbou vyspat, což se jí vymstí, protože asi večer před svatbou zjistí, že uh, pán je uh, impotentní, pan uh, Trey McDougal, mm -hmm. McDougal, no, je impotentní, takže mm -hmm. s uh, tímhletím oni potom to zamrzí. Uh, hm. Je to takzvaný zajít v pytle. <laughs> a s tím oni se snaží nějakým způsobem v tom manželství bojovat. Ano. Um, no a ona se na sílu snaží tu jeho impotenci vyléčit. Je, um. Jak se na sílu léčí impotence? Přivážeš k tomu klace? V tomhle v případě ona vlastně vyzjistí, že troj není jako impotentní obecně, ale že v podstatě je to její vina. A to horší. Je, je to horší. Já jsem neřekla, že to jako je lepší. Ale pak ho vlastně přistihne, jak v noci jako onanuje před Hambatem jako magazínem, mm -hmm. úplně jako bez problémů. A ona to vyřeší tím, že do toho magazínu přilepí svoje svatební fotky jako obličej jako koláže. <laughs> ano, naše koláže. <laughs> Takže tam je prostě její fotka ze svatby a prostě ta ceckatá ta kurva, jakoby... A... No, že kdybyste vy chtěli masturbovat na našima kolážem a kdybyste prostě chtěli... Nad tím, jak já jsem umpalumpa a a Tereza vlastní továrnu na čokoládu, tak můžete, určitě. Mm -hmm. Máte to od nás. Jestli povolení. vám to pomůže? Máte, tak máte jakoby... náš koncent. Uh, co se tam řeší, co mi přijde jako velmi zajímavý je to, že Charlotte narazí uh, ještě předtím na uh, jednoho jako ze svých partnerů milenců. Je to vlastně jenom jakoby jeden díl, není to je úplně důležitý. Uh, nicméně uh, ten pán není obřezaný. Což mm -hmm. v Americe je přes 80% mužů obřezáno, ano. zatímco u nás v Evropě je to, je to 12, 12 mužů. Je, to, je jich jenom 12. Ne 12 ale 12 chlapů. jich 5 po, jako, ale to tak, tak jako se raz každý úterý. Jo. V kroužku a ano. víš, úplně se jako, dobrý, No a ona, Charlotte, aspoň v českém znění to nazvala, že v Frérovo penis vypadá jak, jak, jak šar, šarpej. Jo, to... mm. Já jsem slyšel uh, uh, želva, jsem slyšel, mm. um, a, a, rolák, říkají američani neobřezeným penisům. A, uh, a babi, m, Babiš na to vsadil teď jakoby ve své prezidentský kampani, <laughs> že rolák je tou správnou uh, Podí, volbou. Podívej to to Podívejte jaký jsem neobřezaný čůr. Jo, jo, jo. <laughs> Krizový vlastně manažer. Hmm. Uh, uh, no a um, Jim Jeffries dělal pro tu svoji late -night show, dělal reportáž o uh, mužích, kteří se o tom bavili i to, uh, v podpultovkách jsme mm -hmm. se o tom bavili, že uh, existuje skupina mužů v Americe, kteří se cítí jaksi zrazeni tou velice ranou obřízkou, hmm. že se proto nemohli rozhodnout a, a chtějí si vypěstovat zpátky svoji předkošku Aha. a dělá se to tak, že um, natáhneš na, na ty z, jako Jo, no, na no. ty zbytky prostě předkošky si dáš prostě cvočky a natáhneš to prostě ke stehnu a natahuješ si ji postupně. Na skřipet, Já jsem si takován. třeba myslela, že to funguje stejně jako, že si vezmeš třeba tuk ze zadku a dáš se ho do obličeje, jako v tomhle tom smyslu, že třeba nějakou kůži přebytečnou by ti tam prostě znova jako <laughs> šunkovou to... S, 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 s křenem. A celý by to zalili do aspiku, aby to, tršelo to a, a potom by se to prostě nějak... Hodně moc ještě na aspikovej dort, víte? No. Mm -hmm. Kdybyste někdo chtěl 5. ledna mám narozeně, neklidně. Prostě no zaklepejte tak. u mě před... a v ruce ne. mě... mě jsem to do reflexu, to pošlete. Um, uh, nakonec teda uh, Manželství uh, s panem Impotentním ne, uh, nevýjde, mm -hmm. logicky. Mm -hmm. A uh, při rozvodu se seznámí s panem advokátem um, Herim, který je žid, tudíž je obřezaný, Benvin, mm -hmm. a, uh, a s tím ona vlastně skončí. Takže to dobře jo. dopadne, ač vlastně Harry na první pohled není úplně um, její typ, on vlastně není ničí typ, je to prostě um, úplně holohlavý, jako silnější, jako pán. Ale já ho mám třeba hrozně ráda, protože mi přijde jako je to v, úplně normální. Je to v pohodě týpek. Jo, je to úplně normální člověk, který ho vůbec nezajímá, co oni si furt jako říkají, on oný prostě má upřímně rád a je to hezký, no. takže tak. Kale, nepatří do ty, jak říká. Uh, jak říká Ivan Mládek, high society. Jo, mm -hmm. přesně tak. Já bych se přesunula teda k Mirandě. K Mirandě. K Mirandě, což je uh, ta zrzavá nakrátko střížena. A uh, Miranda je velmi úspěšná advokátka, právnička, nevím, jak je mezi tím rozdělala, určitě mě o tom někdo v komentářích jako mm -hmm. poučí. A... Já můžeme... řík, že právník prostě dělá do práva obecně advokát u soudu jako jo, obahové, jo, nebo... jo. Hmm. Tak ona je právnička, ona je právnička, tak uh, můžeme říct, nebo já to tak vnímám, že vlastně jakoby Samantha i Miranda mají uh, takovýto uh, postavení těch uh, inteligentních nezávislých úspěšných žen. Mm -hmm. uh, rozdíl mezi nima je vlastně to, že uh, Samantha sex má ráda, miluje chlapy, miluje to, jak jako chlapy jí milujou. Mm -hmm. A Užívá si sex a Miranda sex potřebuje. Jo. Je to, je to tohle. Prostě, jako. týden jsem neměla, tak si to pojďme odbít. Mm, mm. A Charlotte dělá co? Charlotte prostě je. Jo, dobře. Charlotte mm. <laughs> nedělá nic, Charlotte se chce vzít, to je to, co dělá celý Šarlota jen. jako řeší takové otázky typu toho, jestli um, třeba Anál před svatbou ano nebo ne, <laughs> a aby se jí neříkalo zase v českém překladu Víla Análka vůbec jakoby na to. Takže ta řeší spíš mě to tohle, a anebo... Roz roz rozhodně před, to je jedna z Jeden z důvodů, proč ti někdo bere, si myslím. No, jako. určitě. Ne a mě zajímalo, co dělá za práci totiž. Jo, uh, ona je, prosím tě, kurátorka v... V, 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 jako měc, prostě. v New Yorku. V New Yorku. V New Yorku. V New Yorku. <laughs> kurátorka vidazamáná. v New Yorku, no, no, no. Ale samozřejmě, jakmile uh, se vdá, tak uh, přestane pracovat, protože... Protože jsem, ano, ano. Je to takhle. Mm -hmm. uh, no, nicméně, zpátky k Mirandě. Miranda taky určitě řeší nějaké jako sexuální problémy. Uh, třeba má pána, který se hned po sexu musí tak osprchovat. Aby ze sebe jí smyl asi. <laughs> jo, doslova. No. Jo. Jo. Jí. No, no to ne ne není... Není, není to dobrý znamení minimálně. Mm, taky si myslím, že je tam jako nějaký. Jasně, že když se holka jde hned posprchovat posprch, po, po sexu, když um, jste se tak jí to, rozhodli je, dát uh, svoje sperma. Kamkoliv, je tak je to v pořádku, důvodů, ale, ale jako tohle na to. No. Nicméně hmm. ale řeší uh, líbání po orálním sexu. A to konkrétně v této tý situaci, kdy vlastně muž ji uspokojuje uh, orálně a pak se k ní vlastně jako a začne jí líbat že jak si cítí svou vagínu na no. no, a myslíš si, že to je m -m? Já jsem velice jaksi si li, liberální a flexibilní tedy v těch věcech. Mě, a jakoby, mě nevadí ani líbání o... po, po kurbě nic takového. No, jo. já jsem, já jsem hele pro všechno, pro, pro každou sarandu. Uh, dobře. Obecně <laughs> si ale myslím, že to ne. Um, jako Každý druhý chlap, který ho jako někdy políbíš, bude trochu píče, jakoby, takže musíš být zvyklá na to, že... Včetně vašeho otce. <laughs> I váš otec pravděpodobně někdy. <laughs> no, uh, nakonec ona skončí uh, s barmanem Stevem, kterýho já teda osobně mám taky ráda. Je to prostě fajn, uh, fajn kluk, který, který ho potká v baru, mm -hmm. když čeká na Kerry, protože Kerry je toxická a není dobrá kamarádka. Um, Pamatuj <laughs> A uh, tam vlastně oni spolu opravdu nakonec skončí. Uh, rozejdou se uh, po chvíli z toho důvodu, že vlastně je Miranda úspěšnější a má víc peněz, než právě zmíněný barmanský, mm -hmm. což jako jí nevadí, ale pro to mužský ego je ale to, trošku to trošku problém. Trošku mm -hmm. A tyhle ty věci se tam odrážejí u Mirandy třeba v případě toho, kdy si chce vzít sama hypotéku na byt, nebo kdy jde na operaci očí a musí jako být na někoho odkáz. Napsat někoho. Kdo... Jo, jo, jo. A ona tam vlastně, je to opravdu taková ta feministická osoba v tomhletom seriálu, která ukazuje tyhle ty jako věci toho, že jsi nezávislá úspěšná žena a že se můžeš potýkat s těmahle věcmi. Jo. jo. Jsem jako vždycky je, je, říkal, že by mi vůbec nevadilo, kdybych měl jako ženu, která bude vydělávat prostě mm -hmm. to, víc než já, protože já se podepisuju pod, <coughs> se podepisuju pod to, co říká náš kamarád Jarda Cerman, že feminismus je mužský trik, jak donutit ženy, aby chodili do práce a z nás se postupně stanou z at-home gamer dads. Yes. Uh, tak to je můj Dream Job. Mm -hmm. jako. Moje žena vydělává miliony a já vychovávám prostě psa a hrajou videohry. Jo, uh -huh. chtěl. Já jsem byla jednou ve vztahu, kdy jsem vydělávala víc, ale to proto, že on nevydělával nic. <laughs> takže. <laughs> uh, ještě dneska mi dluží peníze, takže jestli. Uh, a jestli nás, poslouchá... jestli nás posloucháte, <laughs> uh, tak uh, prosím. Ne, nevrátíte, že ne, vše to pryč. No, uh, než se vrhneme úplně na hlavní postavu uh, seriálu, což je Carrie Bradshaw, sloupařka pro New York Star, což je fiktivní magazín, jo, jo, jo. kam ona píše uh, svý moudra, asi jako Halina Pavlovská, tak uh, <laughs> <laughs> Pojďme si společně zakroutit hlavami nad hesla, jako nejlepší sport. Je, je kafe a dort. <laughs> tak, výborně. Um, ten, centr je, ten nos je hlavní, ona kolem ní, jak se prostě. svou osobnost. Prostě. Uh, proč? Si já si myslím, že tenhle ten seriál je uh, tak dlouho uh, populární a asi i bude. Je vlastně to, že ať už se na něj koukáte kdykoliv, já jsem ho třeba poprvé viděla v nějakých mých 16 letech, tak pro mě to bylo sem způsobem fanfiction toho, že jsou to prostě krásné ženy, které nakupují drahý oblečení, žijou v New Yorku, chodí se bavit jako do barů a tak dále, a přitom jsou ve věku mý matky. A ale když se potom na to vlastně koukáte později, když už jako jste si zažili něco vztahovýho, vztahového, máte za sebou nějakou sexuální historii, tak už na to pohlížíte jinak, takže já si právě myslím, že to obsáhne vlastně celou to je ty generace. generaci, jasně. Ano, přesně tak, jasně. Přesně tak. Jo. A o 20 let později na to koukáš proto, aby zna... o kolik je to lepší než ta nová sračka, kterou viděla. Přesně, jako vlastně. mhm. přesně tak, přesně tak. Uh, hlavně to ukazuje ten New York takový, jaký jako opravdu je. Mm -hmm. jo, že uh, třeba na rozdíl od přátel, jo, jsou tam uh, jako vyzobrazený nejenom jiný rasy. Uh, Samantha chodí s velmi úspěšným, ale vlastně i Miranda chodí uh, vlastně s Černochem. Uh, Charlotte si adoptuje azijské dítě, který hraje normálně azijský dítě. a Ne, ne, třeba, ne Sean Connery. Ne Sean Connery. <laughs> a... Uh, Pardon. Máme tam vlastně uh, i uh, naprosto v pohodě ukázanou jako homosexualitu uh, vlastně Charlotte a Kerry mají nejlepší kamarády, právě i homosexuály. Lidi s malýma penisama uh, jsou tam přesně vyobrazený. Uh, jo, ale ma, já mám pocit, uh, upřímně říkám, viděla jsem dva, dva díly uh, toho a jak to bylo dál. A tam je to prostě všechno jako na sílu prostě, aby, aby to zase, jak, jak kdyby to bylo na Netflixu, aby to zase byly nebinární lidi, aby tam byli Černoši, aby tam byli Mexičánci a tyhle Mexičánci to Mexičánci. zní jak mumínci. Mm -hmm. No, ale uh, takže, takže tak. Rasismus <laughs> může být rostomilý. Je to tak, no. Takže. Jako net. net... Netflix to dělá uh, občas do té míry, kdy to jako ubližuje dramatické struktuře mm. toho, protože když máte jakýkoliv seriál jako ze střední školy a je tam někdo, kdo šikanuje ostatní, tak v osmí epizodě se ukáže, že je gay a, a Netflix to prostě udělá v sedmi seriálech v řadě a vždycky dělá wow, jste překvapený s tím zvratem a je to, ne, nejsme, je to po mm. sedmí v řadě. Je to jako když tvoje oblíbená Linda Bartošová je vždycky jakoby pušuje, dělá tu revoluci, jako všechny ženy jsou krásné, U dělám vlny, jakoby, je to... To ona říká, veď, jak může novinář takhle lhát? <laughs> jak můžeš tím ženám takhle lhát? No. A, a hlavně... <laughs> to nemá žádnou novinářskou integritu. Hlavně v čem, v čem dalším nám ještě Linda Bartošová že když lže v tomhle, jako... Teď se sedíme k yes, ale já na to Já s Honzou Paličkou a s Twitterem už dělám jakoby na tomhle a přijdeme příští rok s tím, v čem nám ještě lhala na české televizi. Pěti letou práci, prostě Nemůže musem... chodit do podcastu a říkat lidem, že všechny ženský jsou krásní. Jako, to není pravda. No ale nic, to je zase. jako. Uh... No Takže Kerry teď. A Kerry. Mm -hmm. uh, já, uh, samozřejmě u Kerry je pan Božský v originále ano. Mr. Big. A to je ten důvod, proč, proč se tak dlouho chce trápit. Nicméně já mám uh, ještě uh, strašně ráda postavu Politika, s kterým ona randí. Ano. Uh, to se mi strašně líbilo. On byl on byl jako hot a, a všechno to. A vlastně to skončilo na tom, uh, že... A, a to je... A to je... je... Říkala jsi 98, že to... No, no, no. A to byl Clinton? Ne, není. není. Ne. Uh, tam by to skončilo asi mnohem... L lépe pozdějš Později. Poz... <laughs> Nicméně tam, uh, ale jako ten point ten tam podobný, on uh, ono to skončí na tom, že oni požádali, jestli by ho mohla pomočit a uh, jak mi říkáme, zlatý déšť dát. Mm -hmm. Takže s tím s čím ona uh, jako nesouhlasí, vůbec nevím proč. A, a tam to skončí. A ona jako odmítne teda. No odmítne, no, že jako to jako nedá, no. Zase to prostě, při, jako ona je úplně Zbytečně jako nevím, jako hysterická, nebo prostě nevím, je hrozný člověk prostě. <laughs> No ale další, co já mám třeba ráda, kde jsem, kde jsem jako poprvé cítila to zadosti učinění, že se jí zase stalo něco špatného, bylo, kdy zašla chodit k terapeutovi, protože opravdu začala obtěžovat nejenom mě jako diváka, ale i svoje kamarádky tím, jak furt jako mluví o a jak je dobře se rozešly, přitom on ji vždycky jako posílal do hajzlu a u svého terapeuta ona potká jako sympatického frajera, s kterým začne randit. A long story short je to, že se spolu vyspí a oni se jakoby neřeknou, proč k tomu terapeutu vlastně chodí. Jasně. A když se spolu vyspí, tak ona se ho zeptá, a proč vlastně chodíš na ty terapie? A on jí řekne, protože kdykoliv se s ženou vyspím, tak o ní ztratím zájem. A ty? A ona odvětí, uh, proč se vybírám špatné muže? A tím to skončí. Jako a to je za mě jako velmi dobrý díl. Quality No a... Uh, Pojďme si teda, uh, pak bych ještě chtěla říct, že byl uh, Jack Burger a je prostě kretén, uh, vy, co jste to neviděli, víc nepotřebujete, vy, co jste to viděli, byste to asi nazvali úplně stejně. Uh, takže máme tady ale tři velmi důležité role, které jsou, je to samozřejmě pan Božský, mm -hmm. A ten se tam táhne prostě od začátku. Ten se tam táhne úplně od prvního dílu, se tam táhne vlastně až do konce. Mm -hmm. um, až do své smrti teďkon. Až do své smrti vlastně. Musí mm -hmm. umřít, aby aby už ho konečně nechala být. Um, a to je teďkon v těch, těch nových? To je v tom, jak to bylo dál. Jo, tam jo, jo, on jo. vlastně zemře, tam už jsou jako svoje a tak dále. Um, no, takže tam je, tam je pan Božský, s kterým ona vlastně... A co, cho... a co on je zač teda? Uh, pan Božský je vlastně... Um, velmi šarmantní, sexy, jako gentlemansky podaný, jako uh, úspěšný muž, který žije v New Yorku, má krásný byt, uh, je to nějaký businessman mm -hmm. a já si myslím, že on ji nikdy neměl rád, nebo hodně dlouho to tak jako by bylo, protože ten jejich vztah byl postavený na tom, že ona opravdu měla ten pocit toho, kdy on jako tají, nebo to s ní nemyslí vážně. Byly tam prostě věci typu toho, že si přinesla věci do jeho, by to on ji odnesl zpátky, mm -hmm. takové drobné detaily. A, no ale nicméně, pak v, na začátku to končí tak, že on potřebuje se odstěhovat na nějakou dobu do Paříže a s ní vztah ukončí a s tím, že se nechce vázat a tak dále, on už je jednou rozvedený, než začne jako beskerý mm -hmm. a potom vlastně přijede z té Paříže s 25 letou krásnou modelkou natašou, kterou já mám teda ráda, protože na rozdíl od který má úroveň a tu si je hned vezme. Jo, takže jo. je to jako scenaristicky chytrý v tom, že... Um ten jako nejběžnější problém, mm -hmm. co, co, co prostě měla někdy jako každá žena, to, že si prostě do něj udělá nám mnohem víc, než on do tebe, se nechají pro hlavní postavu v podstatě. Jo. Jo. přesně tak, přesně tak. Nicméně uh, je, pan... na to budu navazovat i druhou důležitou uh, postavou. Uh... Je, pan Božský je <laughs> jako, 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 jako bolestivá perioda se pořád vrací jako, a uh, ano, to, co máme, ženy, je ženy společné. Má, má, to společné vaper, to všechny ženy a zbaví se toho až 50. Prostě. To je velmi, na to, že jste to nevěděl, je to velmi dobré přirovnání, Honzo. No, děkuju. Uh -huh. uh, oni se potom k sobě vrací, vzhledem k tomu, že uh, ona s ním podvádí nejen svého přítele, ale právě i zmíněnou jako manželku Natašu. Uh -huh. Ale pořád to jako nějak nekončí a pak samozřejmě se jako nevezmou, což byl ten můj emoční výlev. A pak se teda nakonec vezmou a, a je to prostě tohle. Nicméně... Aby se vzali. Aby se vzali. <laughs> ano. Tak ona ještě, vlastně ten další vážný vztah měla s Aidenem. Mm -hmm. Aiden je prostě hodnej chlap. I on je prostě hodný, starostlivý, milující, sympatický, šikovný, fajn chlap, který má rád takovou, jaká je. Prostě jí řekne: Hele, neměla by si kouřit, ona stejně kouří, a on jí řekne: Hele, tak mě to prostě nevadí, když je to jako jediná věc. No, no a to je prostě ten člověk, který ho ona podvedla, samozřejmě, protože. Protože nejlepší. To nemá tohle, jako. <laughs> jo, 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 jo. No. no uh, v šesté sérii uh, si začne s uh, Alexandrem Petrovským. Je to Rusák, jak už jste mohli, <laughs> se dělat, mohli zachytit. zachytit. A uh, on je vlastně umělec, má přesně takový ten ateliérový byt, těma kancelářemi s těma má je o, o dost starší, Vlastně božský byl taky starší než Kerry, Já si myslím, že mu je tam třeba kolem 50, ale, ale uh, vlastně Alexandr Petrovský 60-70 let. Ale vypadá velmi dobře. On je to ve skutečnosti uh, baletní uh, tanečník ruský. Jo, jo, jo. A má úplně modré oči, jak jak hasky skoro. No. Nicméně s tím ona je a on jí nabídne, že se spolu přestěhují do Paříže, a který všechno nechá, což jakoby jsou ty její úspěšné knížky a tak dále, a že se teda přestěhuje. Důležitá zápletka, co se týče tady toho, je no. v tom, že vlastně ten poslední, a vlastně, protože to je americký seriál, je to čtyři hodiny předtím, než ona má jakoby, odletět samozřejmě, mm -hmm. se objeví božský, kterému ona jakoby, řekne na, na, schodech jakoby, svýho bytu, že se stěhuje prostě do Paříže, že teď bude bydlet v Paříži, že se to jako otočilo. A on jako, jak tohle jako prostě, protože si furt myslel, že jí má jako jistotu prostě a nevím, no, no nic, ona je v Paříži, myslí si, že, že um, tam všechno zase bude podle ní, jako, mm -hmm. a že on se jí bude věnovat prostě 24-7 a ona prostě nevím, jako tam nemůže jako bejt sama se sebou, protože nikdo s ní nevydrží. A no a stane se to, že vlastně Miranda jí chodí, nevím, zalývat kytky, po, no. poslouchat vzkazy a tam prostě jako je božský, který jako říká, že jí miluje. Do záznamníku. Do záznamníku. Mm -hmm. A Miranda prostě jako dobrá kamarádka, asi v tuhle tu chvíli, uh, mu prostě zavolá zpátky a řekne, který tě miluje celou dobu. Jestli jsi to nevěděl, my jo. A dalších prostě miliony jako diváků tě miluje. Takže božský, sedne do letadla. Mm -hmm. Samozřejmě. Že to, co se dělají, letí přes letí do Paříže, do toho hotelu. A v ten moment, kdy on jakoby... Už je jako na cestě, ne, v Paříži. jede s de Gaulle, přesně, prostě do toho přesně. centra. Tak prostě který se pohádá s panem Petrovským a, a dojde prostě k potice toho, že ona tam jako není šťastná, on si ji jako nevšímá, protože má svůj život, svoji práci a tak dále. A bla, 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 je tam nešťastná, nemůže volat domů holkám, protože prostě jako mm -hmm. ten posun a tak. No a dostají se do konfliktu a oni uhodí. Mm -hmm. normálně jí uhodí, jako protože to prostě jako uh, měli udělat dávno, už dá, jako jiný, jo, ale jako <laughs> prostě Rusáci to tímhle tím způsobem. A ona prostě jde, uteče z toho hotelového pokoje, sedí na baru, drží si tu tvář, jaký uhodil samozřejmě a, a v tu chvíli se objeví božský. A ona, co tady děláš, Johne? A on, Kerry, já jsem za tebou přijel evidentně. A, a, a ona, Ty blbá kráv, no, co se asi a, Ne, jsem tady omylem nadovolený. A ona říká, ona říká, my jsme se hrozně, že u se hrozně uh, pohádali a ve mně domů, jako a on mě uhodil a John řekne, a.k.a. pan božský, a.k.a. Mr. Big řekne, on tě uhodil! A, a prostě... <laughs> no, pak spolu odjedou, no, tím to jako skončí. A to je jako na závěr um, a spoiler. Já. Uh... To je to, to je téměř... Um, metafora, jako ne? Jakože... Jako, uh, Ukrajina je Kerry v tomhle případě uh, a my jako západ jsme pan Božský, protože Ukrajina co udělá a tak půjdeme do toho EU nebo do toho to, a my jo, jo, půjdeme půjdem, a pak... A pořád jako to odkládáme. Pak ti musí uhodit rusák, ano. Doslova, doslova si vezmeme nejdřív to Chorvatsko, kterému mu bylo doslova 25. tu dobu pravděpodobně. Aha, jako. aha. A, a pak jí prostě propleskne rusákami. Pod my jsme tě milovali celou dobu. Pod sem, milujeme mm. milujem tě. No. Uh, já uh, hlavně Honzové a našemu kameramanovi Péťovi Wagnerovi děkuji, že jste to se mnou tady, nevím vlastně jak dlouho, protože když se člověk baví, tak ten čas utíká úplně jinak. Nevěděli jste nic a teď nevěděli, víte všechno. Víte všechno v v a já vám děkuji za pozornost, doufám, že se vám tohle trošku jinak pojaté videodíl, podcast, díl podcastu Líbel, no. Uh, Rozechvělá úplně. Já jsem z toho úplně. Uh, nicméně, pojďme na otázky. Dobře. Honzo. Co je nejhorší chuť, jakou může mít sperma? Uh -huh. Je to za A. Koprovka, uh -huh. kterou já teda mám hodně ráda. Uh, za B. Syrečky. Uh -huh. A za C. Sperma nejhorší příchuť spermatu mm -hmm. je sperma. Ano, ano, je to správně. Jak řík, říkával můj spolubydlící na univerzitě, uh, sperma chutná podle toho, co jíte. Proto mé sperma chutná jako sperma. Otázka číslo dvě. Ano. Kdy je podle tebe Honzo nejlepší čas na první anální sex ve vztahu? Mm -hmm. Je to za A před svatbou? Mm -hmm. Za B po svatbě? Mm -hmm. Za C během? <laughs> Rozhodně <laughs> <mě>. <laughs> moc mě svěřené, um, městským úřadem praha 3, můžete análně splnit nevěstu prostě. A poslední otázka, kdo je nejpopulárnější postava sexu ve městě? Mm -hmm. Je to za A. Samanta Tida. Hezký. Za B. Miranda jenom když má čas. Mm -hmm. A Kerry mu nebo Žákovi zničím život tentokrát. Já si vezmu C jako hlavní postavu. Je to docela, Je to správně, mm -hmm. Honzo, já ti uh, gratuluju všechno no, správně. Je to tak dobrý pocit? Je to je vždycky to, takhle dobrý pocit, když to. to uhádne všechno? Mm, velmi, mm -hmm, velmi. Mm -hmm. My vám děkujeme za pozornost, těšíme se na vás uh, 7. 20. 27. Sledujte nás na sociálních sítí, na Instagramu, dejte a. like, odběr a nově i na Facebooku. Jsi takový profesionál. Je to neuvěřitelný. U ne, dalšího ne. dílu se se odpočinu. Moc krát děkujem a čus. No zdar. Právě jste doposlouchali podcast Hodina děje pichu. který najdete každý týden na webu Reflex.cz, YouTube a všech hlavních podcastových platformách. Díky, že nás posloucháte a sledujte náš Instagram Hodina děje pichu pod.